ťažko chorý Lukáško. A hraješ hokej? Trošku. Mne už to taký renom trošku. A už taky nemůžu moc brzlit. A jeho megasen jménom Jaromír Jágr. Já jdu na let, až když je zápas a před zápasem jdu do kostela. Bez Boha by jsem nehrál dávno, víš. Všechno s Bohem. Hvězdami nabité v 7. nebi v nedělu o 20:35 na Jojke.